Městská policie Plzeň, prosím. Jo, halo, prosím vás, u nádraží v Plzni, jak jsou ty pračky průmyslový, tak tam teď vlezl pán nějakej a spí tam asi uvnitř. Jo, já tam pošlu. Jo. Dobrý den. Nebo dobrý večer. Dobrý večer. Co tady vyvádíte? Prosím. My se tu prosit nemusíme. Jako jsme slyšeli, problém jsme moc nevyřešili, no. Jakože ho někdo i poškodil ten buben, no. Tak ono, můžou být ty věci, no, jasně, no. Tak ono se to dost jako hodně používá, tak aby vás někdo třeba nevypral omylem, no, že se vás třeba nevšimne, no. No, tak 70 stupňů, to bych byl tak soudně někde. No, ale by se se točil. Když jsem chtěl, bych měl bájo. Jste měl v centrifugu. Já jsem právě dostal od táty, abych si mohl vyprát, ale jsem úplně nahej, jo. V té pračce opravdu ležel člověk, kterýho jsme teda z té pračky vyndali, učili, pračku zkontrolovali, zda není jak poškozená, což nebyla, takže pán se odebral jiným směrem, což je snad vyřešený.